Se známe? Jo, jsme si viděli na schůzi pivovaru. Aha, jste si koupila dluhopis, jo? A já si ti pamatuju i ze střední, jsme to měli s holkama všechno v Merku. Takhle. Jsem asi moc nezabudoval, co? Ale jo, ty jsi byl tenkrát zadaný, myslím. To byl, no. Když mi přebral brácha. Jo, to si taky pamatuju. Ne, Lubane, ne, já už si nedám. Fakt ne. Já už půjdu. Ani kam. Přece neopustíš dámu, ne? Lubane, ne. Na zdraví. A poslední, ale. Poslední. To je mnohem lepší, než chodit běhat do parku. Každá kočka snižuje riziko infarktu o třetinu, takže já jsem to srazila na nulu, protože mám 3. Já už si nedám, Luba. Já zapadím dohromady. Jsem dobrý. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.